pak přesně vidím, třeba ten Jon Mariánek podle mě takovej kluk není. Přesně to pak vidíš na tom jeho chování, jak jeho vlastně to pohltilo. On je prostě takovej možná šikovný editor, tady tohleto, tamhleto, ale strašně si hraje na něco, co není. Já ti říkám, není žádný zápasník. On každýho vyzývá, víš co, ale tyhle, on by dostal takovej klepec, on prostě... Jako víš co, na jednu stranu, respekt, že se právě, prostě právě tam dostal, že prostě měl ty koule na to, víš co, já jsem viděl i nějaký to video, jak tam říkal, jak se tam dostal a tohle, respekt za tohle, ale on prostě takovej není a je to na něm hrozně vidět, že on takovej není. Ale že se prostě snaží jít trošku v těch jeho, ano, že se snaží být tady trošku takovej český Jake Paul, jo. Ale každá mince má samozřejmě dvě strany. Má tu sledovanost, má jí, ale... Tam jde o to prostě si uvědomit tím, co předáváš tomu publiku. Já myslím, že on si vzal, přesně hraje roli, stejně jako u nás to hraje, nevím, třeba Fizi, Kajumi a takhle, jsou lidi, kteří jsou chytrý, jasně, vědí, že mají něco to hrát, ale jak říkáš, mají views, ale pak přesně, kdyby třeba chtěli něco prodat nebo něco, tak vlastně ty lidi nevěří. Nemají tam žádný reálný, jako, žádný reálný fans. Ale zase, jak říkám, prostě docela jako fakt respekt, ty videa si fakt umí editovat, jako, že ho vybral stolika lidí, to každý a dělá, co umí nejlíp. Přesně tak. A ať se drží svýho řemesla. Valčit na dvou frontách je strašně složitý, to je potřeba si uvědomit a jestli tady tohle z toho uvidí, tak ať si z toho taky něco vezme. Dostaneme to k němu jak?